Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, která je nadepsána plným čtvercem a začneme prvním cvičením. Já si ho otevřu a přečteme si na začátku nejdříve zadání. Tak čteme na kresli, co to je, ovál, kolečko, tak kresli, to bych pochopil, ale kam a jak. Tak to mi asi Matýsek vysvětlí tady na tom obrázku, takže já si ho tady pořádně prohlédnu. A budu to nejdříve dělat podle něj. Tak co je tady? Matýsek tady dává do toho oválu vždycky jednu tušku a jednu gumu. Tak já to udělám takhle taky. Tak jsem udělal takové ovály. Teďka Matýsek ukazuje, Jenom na ty tušky. Proč ukazuje na ty tušky? Aha, protože jich je víc než těch gum. A toho, čeho je víc, tak to dává do toho kroužku. Fajn. Takže já to udělám teďka stejně jako ten matýsek v tom druhém řádku. Tady jsou sešity a penály. Takže nejdříve dvojice sešit penál. Tak, a teď mám tady ještě jeden sešit navíc, takže sešitu je víc, tak ty dám do kroužku. Tak, další. Tušky ořezávátka. Nejdříve dvojice. Teď se dívám, jsou tady ještě nějaká ořezávátka navíc. Víc je ořezávátek fajn. Já si myslím, že jsme to pochopili, jsou tady ještě dva řádky, tak pokud máte učebnici, prosím, udělejte samostatně tyhle ty dva zbývající řádky, přerušte si video a za chvíli si porovnáme svá řešení. Dejte se prosím do práce. Tak, jak jste udělali ten předposlední řádek, když je tady nějaké pití, nějaká voda a chleba? Tak, nejdřív jste udělali dvojice. Potom jste se podívali, že tady jsou ještě nějaké vody navíc, takže pití sklenic s vodou nebo lahví s vodou je víc. Tak a tady jablíčko s hruškou. Dvojice. Čeho je víc? Hrušek. Takže jednoduchým způsobem umíme porovnat a zjistit, čeho je víc.